Než začneme, hoď tam odběr. Užijte si následující video. Takže nástup! Je tady někdo? Co to je zase za debila? Haló? Nemáš už být na tělocviku? Ne, pane učiteli, máme karanténu. Jo. Tak já zkusím ještě Hanka, měj se. Naschle. To víš, že jo, ty debile. Káčerov jak hurikán. Ano, pane učiteli? No čau, Honzo, kde seš? Alo? A my máme přece tu domácí karanténko, my nemůžeme nikam. Tak to máte snad všichni. Aha. Mě zavřeli na 14 dní tady do tělocvičny. A? Naschledanou. Pan učitel, tělocvikář.